nebudu. To jsou moc pečné pyrohy. Jsme na svém, už to funguje. Dovolte mi, abych vás přivítal na 44. ročníku populárního silničního běhu Velká Morava v Mikulčicích. Nádherné počasí, pamětníci snad ani nepamatují, když jsme se tady trošku ohřáli. Hlavně poslední roky jsme to tady vždycky museli protrpět a hned je to vidět na účastí v první kategorii. 33 startujících, přípravka holky, 450 metrů, znamená jedno kolo. Křížová Izabela z Horonína 41, Štahýbilová Karolina má Skýrova 44, Lesovisková z Horonína 55, Anna Dugovičová AK Hovedin 69, Julie Matějíková AK Hovedin 71, Petra Obotníková AK Hovedin 123, Vendula Čeková AK Hovedin 132, Kristýna Vesnáková AK 180, Zuzana Tělová z Mikulčí z 267, Daniela Hamšiková z 271, Veronika Trubačová z Lanžota 272, Lucie Skočíková Mikulčice 274, Nikola Jadrná Rajhradice, ta má číslo 278, Michaela Honzová, Kněždů 280, Viktorie Kremlová, Moravská Nová Ves 282, Hrčanová, Daniela Mikulčice 281, Liliana Kutková Mikulčice 284, Klaudie Barvíková Mikulčice 287, Emma Hajnáskýva 312, Vára Klobončíková, Honenin 339, Simona Lecianová, 341, Kristýna Vlčková, Mikulčice 342, Denisa Přímová, Mikulčice 344, Anna Marie Zimondová, Mikulčice 348, Karolina Jančaříková, Zvěřská Mikulčíka, 349, Veronika Vlachová, Zahrada, 353, Nela Holešínská, Šak, Židlokovice 355, Adéla Pobudová, Hrušky 356, Barbora Svobodová z Mikulčic 360, další domácí Mariana Kosová má 361, Ema Jarabicová 363 a Patricie Dlabalová 366, obě dvě z Mikulčic. Ne, z Kněžduba je 280, ano, Michaela Honzová, Kněžduv je tu. Honzová, z
Kněžuba je tu. Ty jsi Honzova. Ty máš 279 teďka. A celu jedno kolo. 279, jo? Ema Hajná tady stýlová, tak jsem typoval správně, že to vyhraje Ema Hajná, 71, je Julie Matějíková za Zelenína a 41 má Ipata Křížová, taky za Zelenína. 278 je Jatrná Nikol, hodně holky, každé místo je jeden bod, kdo v závěru se zlepšíte, jak tady Strnská Helen, která předběhla další dvě holky. 339, tak to je Kloboučníková Bára z Hodonína, 284 má Piklová z Mikulčíc. Hodně holky, nádherný finish, 283 Hričanová Daniela. Tak pojďme, 274 z Kočíková Lucie Mikulčice. Za ní 361 Kosová Mariana. Pojď Mariánko. 33 bylo na startu. 31. Hotovo, konec. Tak, hotovo. Všechno máme v cíli, jakmile dostanu teďka od hlavního rozhodčího oficiální pořadí, první, druhé, třetí místo, hned budeme vyhlašovat tady za vama u Cyrila Metoděna, jsou stupně vítězů, tak hned budeme dekorovat. První a skončíce 263. Roman Bílý, ten má 275, Ondřej Vlachinský 277, Leo Berka, Brankovice 281, Štěpán Sulecký z Napojede 290, Virála 312 a to byla Ema Hajná a Kio. Druhé místo 71, Julie Matějíčková a Atletický klub Hodoní. A třetí místo 41, Izabela Křížová a Atletický klub Hodoní. První tři nejrychlejší v kategorii přípravka holky je 450 metrů. Tak zopakují vítězka Ema Hajná a Kio. Druhé místo Julie Matějíčková a Atletický klub Hodoní. A třetí místo Izabela Křížová a K. Hodoní. Tady, ano, vedne 294, slovenský závodník Teo Vovek,
Fenix Malacký, 280 jednička je Leoberta a 178, to je Lukáš Kvaltín z Kyjova. Lukáš Kvaltín z Kyjova. Tak pojďme kluci, 90, 6, Damien, 3, Agáta, Kyjov, 290, dvojku má Filip Krpa z Ranžota, 275, Roman Bílík, Vykoučice, pojď Romane, ty už jenom vyklusáváš. 21 vyběhlo, všechno je v cíli, všechno máme v cíli, počkáme na oficiální pořadí. A už se nám tady chystají mladší žákyně, ještě nemám startovku. Přípravka kluci, běh na 450 metrů. Zvítězilo startovní číslo 294 a to je Teo Volek, Fenix Malecký. Teo Volek potvrdil roli favorita. Druhé místo, 281, Leo Berga, SKT Brankovice. A třetí místo, 178, Lukáš Kvaltín, atletický klub Kyjov. Kyjov! Leží v druhé kategorii přípravka kluci. Běhu na 450 metrů. Teo Volek, Leo Berka a Lukáš Kvaltín. Tak, kluci, taky usměvy pro fotografii. Blahopřeji. Startovní číslo 20, Kateřina Mašková, atletický klub Horanín, 20 Česká, Denisa Jirková, AK Horanín. Tak, Deniso, Sijevková, jo? Je to pravda? Je tady 20, byla 26. Tak, holky už jsou v nějakém rauši, mě neposlouchají. Hana Chalastová, ta hovodí, má 42, Kateřina. Kateřina Kuchařová vede. Kateřina Kuchařová, 364, Adriana Vašková z Jablonice a 24. místo, 276. To nemám ve startovce, to má nějaké jiné číslo. 286, Kosíková Michaela. 285 je Náplavová Anna z Domanína s 303. Kyjovské tričko Karolina Gasnárková a Kyjov. Tady svojím tempíčkem do cíle jde Hana Chramostová AK Hodonín. Zatímco Hana dobíhá v pohodě, tak tady za ní 269 Bára Čtvrtečková. Tak táto to má plné zuby. Ještě za ní 268 Veronika Svozilová z atletického klubu Hodonín. Tak vystartovalo 17 a ona je jako 17. Tak všechno máme v cíli, to byla třetí kategorie. Mladší žákyně. Budeme běhu na
450 metrů opět jedno kolo a pak už to budou dvě kola. Starší žáctvo. Blahopřeji. Vylašovna přidává ceny nejrychlejším kategorii mladší žákyně. První místo, startovní číslo 109, Kateřina Kuchařová, atletický klub Kyjov. Kyjov! Druhé místo, startovní číslo 364, Adriana Vašková, Eška Jablanica. A třetí místo, pro startovní číslo 20, Kateřina Mašková, atletický klub Kyjov. Tak zopakuji, vyhrála Kateřina Kuchařová, druhé místo Adriana Vašková a třetí místo Kateřina Mašková. Byla to kategorie mladší žákyně, znamená 12-13 roků. Holky jsou zadýchané, vidět, že tam nechali všechno na obratí. Tak velký potlesk! Pro fotografii holky. Stovku Václav Hamšík, Šak Židlochovice. 116 Stanhauser Jakub AK Hodonín, 129 Adam Kaňa AK Hodonín, 152 Martin Kutka AK Hodonín, 270 Martin Krejčiřík AK Hodonín, 317 Josef Podloucký Veselý nad Moravou, Danič Krabal z Mikulčic má 318, Tomáš Jančařík z Univerzity Brno 350, Vojtěch Vavris Mikulčice 358, Daniel Kozmikulčice 362 a Jirka Kabela z Kutinic 367. Tak čtvrtá kategorie naplánovaná na 9.30, máme čas, takže budeme jo. Tak, je to fotbalista z Rohatce, David Šíska, běhající za Hodonín, druhé místo 152, Patrik Bejv Kupka a Adam Kaňa. Adam Kaňa druhý, Kupka třetí, Jančařík čtvrtý, 367, Jiří Kabela z Mutinic, 116, Jakub Tannhauser z Hodonína, 318, David Kraval Mikulčice, 358 má Vojta Vavris Mikulčic, 270 Martin Krejčiřík z Hodonína, 12, všechno v cíli. Takže máme mladších žáků v cíli. Zhruba tak za 3 minuty budeme vyhlašovat a předávat ceny. Počkáme chvíličku, protože děcka jsou strašně udýchané a stěžují si, že potom na fotkách vypadají hlavně děvčata. Si stěžují, že vypadají takové neupravené. Tak opět, my co se ráno už nedíváme ani do zrcadla, ale to je jedno. Já jsem se podíval a zhruba jsem zjistil, že jsem se zapomněl. Počkejte, ale počkejte. Přežijeme. Davčo, když prosím pěkným jménem, tak to. Pojďte sem k sobě. A juniorky a pak 9 kategorií hlavní závod. Tak jdeme na 4. kategorii. Ročníky 2005, 2006, mladší žáci běh na 450 metrů. Vyhrálo startovní číslo 56, David Tříska, atletický klub Hodonín. Davi už, dostupně! Druhé místo, 129, Adam Kaňa, atletický klub Hodonín. Třetí místo taky do Hodonína, 152, Patrik Dej, Kupka, atletický klub Hodonín. Hezký! Kategorie
pro atletický klub Hodonín. Já osobně jsem si myslel, že nastupník bude i Tomáš Jančařík, Zvězka Univerzita Brno a bramborová medaile je čtvrté místo. Tak zopakují Dali Tříska první, druhé místo Adam Kaňa a třetí místo Patrik Dejkupa. Všichni tři z atletického klubu Hodonín. Hezký hoši, výborně, výborně. Výborně. Tak, pátá kategorie starší žákně, běh na 900 metrů, ročníky 2003-2004. Dva obrovy se to může, takže to bude finální průběhy. Čtvrtá, Božka Ježová, Adriana Fubríková, ASPV napojedla na 40, Nikol Duberová, AK Hodonín 73, Natálie Hlavinková, AK Hodonín 74, Markéta Kosíková, Orel Domanín 81, Barbora Svobodová, VSK Univerzita Brno, na nás 25. Jindo! Pojď se! Rychle! Jindo! Jindo! Jak minulo vždycky. Ale teďka ne, teďka ještě. Tak, odstartováno! Tak, smůla! Hodinová začala vědět posledního místa. Skončila třetí, 40 je Fubríková, která nás napojedel, 201 Holešínská Iveta, však Židlechovice se čtvrkou, Aneška Ježová z Hodonína, tady to je další kijovské tričko, 316 Tereza Matyášová, 13 vyběhlo, ještě jedna je tam někde, tady. Tady Orel Domanín tričko vidím, je to Markéta Kosíková, Orel Domanín. Tak, Markéta Kosíková, tak to byl souboj doopravdy nádherný. Uvidíme, jak se na této trati popasují kluci.
každém případě holky tam nechali všechno. Jdeme vyhlašovat a předávat ceny v kategorii starší žákyně ročníky 2003-2004 a byl to běh na 900 metrů. Vydalo startovní číslo 125 Barbora Svobodová, VSK Univerzita. Druhé místo 193 Zuzana Horňáková AK Kyjov. A třetí místo 74 Natálie Ravinková, atletický klub Ronin. Tak tři nejrychlejší starší žákyně, 125 Barbora Svobodová, 193 Zuzana Horňáková a 74 Natálie Ravinková. Překvapivě jsem zklamaný, protože jsem si myslel, že nastupní bude některá běžkyně Snežka Jablonica. No ale zřejmě to bylo tak rychle, že holky ten závěr nezvládly. Kolejal jsem, že Lucie Rešňáková u toho třetího místa bude. Tak starší žáci, 18. Vámhle v klidu, jenom si to hlídu, jak... Matěj Řebačka, 34. Dan Zubák, ale za ním dobře, 57. 50. David Šínek, a SPV na pojednáka, tady Jirka Černý, ten nám běhal, bylo třetí trojka, Adam Cirán taky z napajedel, 196. Radim Krama, 65. tak ten Mikuláš Křešťácký, a 75. jeho dílový kolega z Hrdlína, tady 39, Pavel Pitela a za ním tréninkově si to vyběhl David Cínská z Rychlíláš závěru. A tady to bude ještě souboj dvojičky, pozor, zatáčka. Tak kluci si to rozdali na férovku závěru, František Košulíč a za ním 162. Tomáš Jungwirth, Lužic, který pro mě je už pár roků takovým
tajemstvím. Jeden závod je na bedně, další závod je mezi posledním a tak to střídá, většinou má nějaké zdravotní problémy. Tak kolik? Ještě jeden, jo, tam je ten borec Mikulčic. To znamená jediný odvážný, jestli je to fotbalista Jakub Skočík z Mikulčic, který už tady se nám blíží k cíli. Holky ho doprovázejí, tak no vidíte, přestože moje poslední nemá nouzi o ženské. Tak holky ho doprovázejí, domácí borec Jakub Skočík z Mikulčic. Pojď Jakube. Hlavně jsme říkali přátelé, tak já zopakuju. Vyhrál Matěj Řebačka, druhé místo Adam Zubák, třetí místo David Šimek. Tři nejrychlejší na 900 metrů v kategorii starší žáci. Tak ještě jeden velký potlesk super kluci. A ty co dáte ty čísla? Možno ty čísla vám? 30. Jaký máte ročník? 2,9? 2,9, 10. 2,9, 10. 9, 10. No a teďka uvidíme opravdu ve skutečnosti na vlastní oči, jak vypadá, když se splaší stádo, protože toto je, já říkám, nejhorší trať a kategorie celého dne, protože to je 200 metrů, ty děcka mají tolik sil, že sprintujou tam a vůbec nepřemýšlejí, že poběží ještě zpátky. Je jich 30, takže to je hrozné, běžte si čepice. 66 Simona Juriková Kákyjo, 80 Tereza Krejčová Kákyjo, 95 Alžběta Krutová Kákyjo, Aneta Bystřická Skyjová má 103, Laura Hamšíková z Veselí nad Moravou 218, Barbora Janíčková Aurel Domanín 219, Tereza Žáčková Aurel Domanín 220, Tereza Mikejsková Aurel Domanín 221, Soňa Kočařová, Orel Domanín 222, Kristýna Krpáková, Lanžo 223. A je to tady! Je to tady! Jděte si na to! Doprava, všechno doprava oběhnout! To je hrozné. Na hladačka! Tak se nám to tam celé zamotalo na té otočce, ale už se to žene zpátky. Pozor, běžte z cesty. Tak 240, Ludmila, 246, Zavadilová. Zavadilová porazila Lichovsku. Tak pojďme, holky. Je tady ten konec. Je ten konec, tak. Pojďme, holky, 221, se podívám Mikeska, Tereska, Ariel Domanín. No, to je fofr. Já jenom, mladší přípravka holky, 200 metrů. Věra, 240, Kristýna Jumbová, Ilan Veselý nad Moravou. Druhé místo, 246, Tereza Kutíková. Zavadilová, Ještá, Jan, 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 Jan
Ale to samé nás teďka čeká. S klukama kluci, máte čas ještě. Usmívej se, Nina. Nina, usmív, pěkný, velký. Usmívej pro fotografii. Pořádný kotlet, šikujte hodně. A co? Já než to všechno řeší, dám si to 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 It was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. You are the one thing in my way. You are the one thing in my way. Osmá kategorie dnešního dopoledne, mladší přípravka, kluci opět 200 metrů, 22 přihlášených. Opět to bude souboj od startu do cíle. 33 Vojtěch Polešovský, AK Kio, Tomáš Krůta z AK Kio má 45, Patrik Steinhybel, AK Kio 206. Začínají se na ně obracat listy, to znamená, že začíná pofukovat. Krištof Prchal svoje to bude sprint tam a sprint zpátky. Tak, doufám, že už teď nám nikdo nespadne, ale kluci běhají jak zajíci na honě zprava doleva. Tak uvidíme, otočka. Tak, otočka, jestli se nemýlím. 247 jako Bušek. Jo, 252, 257. 257. Ruhel. Tady 236. Martin Bešta z Mikuči. Pojď, Martine, no! Tak, to byl sice. Kde ho máš? Jenom když taky to zkušená, ale teď ještě ani nepovádá. Vík, ještě si to dej, oni ještě nejde. A ještě tam budu vyšší. Ten pohled správný. Takový bojovný. A klet. Ať vám neskazím fotku, co máme stranu. Dorota Koukuna, Moravská Nová Ves, číslo 37, Sára Janouškovská, Zoranina má 37, Agáta Jozíková, Miku 38, Tereza Lošanová, Orel Domanín 51, Michaela Moravánská, Koselina Panovou 54, Amélie Kopelínová 361. Vy 30 minut před startem, nebudeme tam děcka trápit, už je to tam nachystané, někteří tu nohu už mají aj půl metra před čáru. Tak to pustíme, budeme startovat. Tak, a jen odstartováno. Tady pojď! Tak, nádherně tady 100. 133, Tereza Kovaná. Tereza Kovaná. 101. Když vyhrála, Tereza Kovaná. Vyhrála tady 54. Michaela Moravanská. Tak si to tak krásně vyklusává. Dívejte se, to bylo maratonkyně, to nevadí, 5 minut, 10 minut, prostě poběží. Tak, Tereza Moravanská. Holky, běh 100 metrů, ročníky 2011, 2012. Tak, vyhrála 133, Tereska Podená, ta Hodaninka. Druhé místo, 101, Barbara Švanderková. Bronzová medaile pro 310, domovací Tereska Horňáčková Mikulčice. No.
Děkuji za to, že tady byly holky, které hodně vždycky stávají na stupni, tak ta domáce teďka jim zebrala. Kanci hledají, zopakují první místo, které zapodává druhé místo. Barbora Švandelková a první místo za Horňáčková, tři nejlepší ročníků 2016-2012. Tak a už je to tady. Nejběl tam pát, ale... Tak, kluci tam. Kluci tam, boci, ale tam ještě. Tam. Tam se hodit 180, že špatá. Jo, teda to byl taktický plán, zvládl to. Dobré. Tak počkáme si na oficiální pořadí a teď se ty další kategorie budou spatrat, který už odvarí. To bylo jak je ta čárovčí, holky se tam staví, balé. Minulý týden nám nejmenší, nebo nejmladší, neměl to ještě ani rok, nám tam Klum to byl, tuším, došel do cíle a vážení přátelé, to byla podívaná, protože taky je pleňků do trenek, tak nevím, jestli bych to tak zvládl, jak ten malý, protože nakračoval do úhrady. A máme tady oficiální pořadí, jdeme vyhlašovat a předávat kluku medaile. Desátá kategorie, ročníky 2011-2012, pěkně 100 metrů, vyhrála 199 a Ondřej Šprta, atletický kluk, Kijo, 80, Matěj Šesták, Zlanžota, a třetí místo 173, Jáchym Srnánek, Mutenice. Tak kluci už jsou vlastně, když se to přečetl, tak už si ty medaile hlídali. No a ještě dvě poslední dětské kategorie těch nejmenších. Pak nám tady budou běhat tři okruhy, dorostenci, dorostenky, juniorzy, juniorzy, no a 11 hodin 15 minut. Potom budou startovat hlavní kategorie